Poslední domácí přípravné utkání mají za sebou házenkáři Vsetína. Na domácí palubovce hostili tým Bystřice pod Hostýnem. Domácí předvedli v první půlce soustředěný výkon plný gólových příležitostí. Valaši soustředěným výkonem dokázali soupeře po první půlhodině zdolat 17-10. Druhý poločas už tak hladce neproběhl, ale i tak Vsetín dokázal utkání dohrát s vítězným koncem. Prvoligový klub zaznamenal jednu personální změnu. Házenkáři získali do svých řad významnou osobnost v podobě nového trenéra. Tím se stal rodák z ruského Krasnodaru Andrej Titkov, který vystřídal Lubomíra Libu. Bývalý trenér byl nucen ukončit činnost kvůli zdravotním potížím.